Dobrý den, já se jmenuji Patrik Ančak a chtěl bych vám představit svou knížku Alfabeta, tedy to je z něj druhý dotisk a proč se o tom tady bavíme. Vlastně v tom druhém dotisku je celá řada jako novinek od nových písmen, jako například písmeno D, vlastně kterou vystřídalo duhu, tak teď je tam jako dinosaur, kde si děti můžou vystříhat v podstatě jako poměrně jako velkou ilustraci, což se mi hodně líbí, už s tím máme spoustu zkušeností. Tam taky písmeno K, které vyměnilo kosti, teď je tam karate. Takže tam v podstatě děti vytvoří takovou dvojici maňásku, které zase jako respektují to písmeno K a tak dále. Je tam písmeno R, které už vlastně v té původní jako by bylo, ale má jako novou formu, jako je tam v podstatě jako mnohem zábavnější, kdy z toho vytvoří poměrně rozpracovanou jako postavu robota, což jako jsem se všiml taky dětem, že je to hodně baví. Tady vlastně si vždycky představíme na workshopech s Alfabetou, co ta knížka obsahuje, co vlastně má dětem přinést a co se děti skrze tu knížku jakože můžou naučit. Takže si myslím, že se na co hodně těšit.